No jo, to byl dobrý výlet, to se musí nechat. A tak tady už je můj... Počka, proč je otevřená bránka? No, to musela být asi průvan. No, počkat. Kdo mi zničil dům? Nějaký vandalové? No to snad ne! No to snad ne! To se musí okamžitě říct na policii! Tohle. Cože? No tak to si dáš... No jdu to nahlásit na policii, tohle přece nemůže bez policie být takhle, to si nenechám líbit prostě. Kde je ta policejní poradna? No dělej, rychle, rychle. Doučovací budova to nebude, no. Tady? Ne. Ha, tady je něco. Policejní poradna, dobrý, v pohodě. Dobrý den, pane policajte. Já vám chci říct jednu věc důležitou. Co se stalo? No, já mám to, bude to na dlouho, jo, já jsem přišel z dvoudenního výletu, jo, kempingu, a když jsem se vrátil, tak celý můj dům byl prostě zničený, prostě celý rozbouraný. Můžete, prosím, to nějak vyřešit, prosím vás. Nemáte nějaký důkazy, čím to udělal, nebo jestli tam neponechal no, třeba... No já nemám, že jo, ale je jasný, že to byl, že to udělal železnou tyčí nebo nějakou palicí, to je snad jasný, ne? Ale bez důkazu nemůžeme odsoudit třeba otisky prstu nebo tak? No jo, ale že jak to mám vědět? Bože, prosím vás, vyřešte to nějak. Když nemáme důkazy, nemůžeme to vyřešit. Ale pane, tak půjdete ke mně domů a já vám to ukážu, co se nám všechno stalo, chápete to? A můžete si z nás dělat prdel a mohli jste se ho zničit sám. Proč bych to jako dělal? Proč bych to dělal? Může mi to říct? Aby se dostali novej dům, možná i lepší. No, ale to snad nedává logiku, ne? Pane, prosím vás, tohle není sranda, kdyby se to stalo vám, jo? Tak to byste se malým poslali, kdyby vám nikdo nevyhověl, že jo? No já nemám náladu. No s prominutím to jako nemůžu... Pane, ale musíte, prosím vás, je to vaše povolání a to musíte udělat povinně. Mě to nezajímá, k tomu nemáte důkazy, takže to nemůžeme vyšetřit. Ale pane, ale fakt to je jako, tak nevadí, tak možná ho neodsoudíte, ale aspoň mi dáte nějaký plat, že jo, za ten dům, prosím. Nezajímá mě to, běžte do prdele. Co? Tyhle, ty si, budu si stěžovat parlamentu, ty kreténe skurvenej. Vyřeším s tebou později. Běž do prdele. A, zvoní mi mobil. Halo, tady policie. Dobrý den, já jsem ten chlápek, jak jsme spolu mluvili odpoledne. Zase mě chceš buzerovat? Ale pane, tohle už fakt jako, já se vám strašně omlouvám, že jsem vám nadával, já prostě, mohli byste pro mě udělat jednu věc, prosím vás, mohli byste prosím, naposledy a poprvé v životě zkontrolovat můj dům, prosím, buďte hodný policajt. No dobře, tak ho jdu zkontrolovat. No tak jo, moc děkuju, naschle. Naschle. To je hrůza, ten vandal. Dobrý den, to je tady, kde byl rozbitý dům? Jo, jasán, poté dál. Moc děkuju, že jste se přišel podívat, fakt jste mi hrozně pomohl. Tak jo. Takže tady si o tom promluvíme. Takže já dneska ráno jsem se vrátil, že jo, z kempingu. Já jsem kempoval s kámošem, jo, ten už teď je doma, na spinka. No tak tady můžete vidět, že jo, promáčklinu, normální praskliny prostě, žádný světla, vidíte prostě, to je hrůza ten, co to udělal. Tady dokonce v druhém patře můžete vidět zničenou podlahu, prostě... Bože. No, a můžu se zeptat? Ano, jasně, že se můžete zeptat. Můžu si vzít meloun? Pane, ale tohle fakt jako... Já nevím, jak to vysvětlit, pane. Tak to běžte tady pozroskomat. Až to dokončíte, já vám klidně rád dám všechny melouny, co tady mám. Mám jich 19 dohromady. Tak dobře. Byste tady proskoumat, jasný? Jo,
Ale nic vám neslibuji, nemusíme zatknout. Třeba tam nebudou dostatečné důkazy. Tak. No tak jo, tak já tady počkám, jasný? Jo. Tak jo, děkuji moc. Sakra. Kde ten policajt může být? Já se jdu po něm radši podívat. No tak tady nic. Bože, kde ten policajt je? Všechno je tady... Bože, ale tohle, kam jsem mohl ztratit? Hele. Počkat. Páčidlo nám říže? On mi vypáčil okno? A chtěl utíct? No tak to ne. To ne, kamarádičku. Tak kde pak býváš, policajtku? No, tam činí dveře, to snad ne. A tyhle? Jo, taky, no tak to je super. Tak jak se teď k němu dostanu? Tamhle býváš. Super. Tyhle dveře bych měl vyrvat do kasa, tam ty taky, ale že jo. Teď už když budu, kde vidím. Chodil jsem do posilovny, takže v pohodě. Fajn, mám to. Vstávej, ty zrado. Co je, co tu děláš? Tak co je, ty špíno? Oh, ty nejsi policajt. Au. Tyže, tak ty nemě budeš ještě dotit s palicí, jo? Krvácím. To je dobře, to je jedině dobře. Chcípni tu pomalou smrtí. Bože, doufám, že chcípneš. A to by byla otrava, kdybych ještě včera hlídal ten park. A kurva. Dobrý den, pane šéf, co se děje? Dobrý den, jak to, že jste včera hlídal park? Jen půl hodiny. Protože jsem šel zkouknout nějaký zločin, mě tam někdo zavolal. Jo, tak ještě jednou mě takhle hnusně odvedete, tak máte padáka, je vám to jasný, jo? Jo, jo, jo. No, no proto. Píčus. No, Alíček, tučánek, no. Ty hajzle, kvůli tomu mě mám vyhodili z práce. No víš, proč tě vyhodili málem? Protože jsi takový skurvený, vybraný, hustý čurák. Nebo to kvůli tomu, ty debile. Alíku, do něj, to zmrda! Cože, ty jsi zastřelil Alíka. Dobře, dobře, vzdávám se, vyhrál si. Ne, hlavně mi už nech bejt. Prosím, ne. Vyhrál si, dobře. Já, ne, hlavně mě už nekbejt, prosím. Ty zmrde skurvej. Malíček. Kde je? Dobře, aspoň mě zdrhl. Někde je. No tak nic, tak já jdu spát. Jdu si nějaký mrouvit. Tak, dobrý. Dobrou, Alíku. Co se stalo? Počkat, krev. Někdo jsem chtěl jít. A pak pod ním praskla podlaha a spadla na zem a teče mu krev. Jau. Někomu tady teče krev. Fuj. Ble. Otevřený. Aha. Tak někdo si tu asi fakt chtěl zahrávat. Tak kde to je? Tady jsi. Náš policajtku. Nech mě. Co? Ty jsi byl v mým domě? Přiznej se, dělej. Štvi mě. Dělej, přiznej se.
Já vím, že jsem, co se toho v mém domě dělali, řekni mi to. Nebo máš ne. Dělej, neřekni. Řekni mi to. Ne. Dělej. Nebo ti nechci tam prd. Tak dobře. Tak asi před hodinou jsem se tě pokoušel zabít. Byl jsem tichý jako myška, neboli i smrt. Ale k tvému štěstí, tvá velmi křehká podlaha pode mnou praskla. Ach. A proč jsi pokusil mě zabít? Řeknu ti to jenom pár slovy. Palicí, jo? Krvácím. Tak můžu zkontrolovat. No tak jo, moc děkuju, naschle. Nasanu. Jo, tak ještě jednou mě takhle hnusně podvedete. Tak máte padáka, je vám to jasný? Jo? Jo, jo, jo. No, no proto. Dobré, já si ten polo už tam pravděpodobně nebude. Tak si rozjít nějaký melony na schýraně. Tak jo, takže mám melony, jo. Počkat. Co to tady je? To je kamera. Co tady možná kamera, to teda nepochopím. Tak to ji někam jdu dát, někam ven a ti vidím, co se kolem děje. A tady krev koukám už vysychá, to je super. Tak ji dám. Třeba ji dám. No. No, tady bych ji dal. Počkat, musím vyskočit. Třeba ji dám. Sem. Tak jo, kamerko, tady zůstaň pěkně. No, hodná kamerka, hlídej tady, protože tady je nějaká neznámá mina, nebo co to je. A já už prostě nevím, co životem. Co to je, to je mina, nebo co to je, bože, měl bych zavolat pyrotechniku. Já, co tam bylo? Nevím proč, ale musel jsem sem vlíst. Bože. Fuj, tady to smrdí, jak v koňský prdeli, fuj. Lepka, krev, fuj. Kdo jsi, zombie, pomoc! Ne, nepřibližuj se ke mně. Tak za prvý, zombie se vymyšlení. A za druhý, kdo jsi vůbec ty? No, co tady děláš? No, víš. Kde to jsem? Hele, kladeš moc otázek. Je jeden kretenský polda, který mlátí a zabíjí lidi úplně rozhodně. A ty ho taky znáš? No jasně, že ho znám. Zmrt skurvenej. Hele, můžeme se spojit a zabít ho dohromady, tak já ti pomůžu. No. Já jsem chodil do posilky, jakže že jo. Do posilky, abych mu to jednou... My ho zabijeme, jo. Hlavní je věřit si. Tak jsi v poho? Vlastně? No, bolí mě hlava, ruka, noha. Prostě celý člověk, ale rozhodně tady nechci chcípnout, takže dám všechno, co mám. A jinak... Tak pojď. Jinak můžeš chodit? Jo, dobrý. Hele, tak tady zůstaň, ať se zbytečně nedáváš, že zbývám se tady. Nic. Sušený hovno tam je. A ty tady zůstaň, se tam jdu podívat. Hele, počkat. Jako nechci, že jo, předbíhat, ale myslím, že v té cele by mohlo být něco zajímavého, když tam je ta lepka. Nemáš něco v cele, nějaký páčidlo, aby jsme vypáčili ty mříže? Něco tam mám, počkej chvíli. No jo, ale co? Tohle. Bože, to je super, ne? Najdeme poldu a je chcíplej, ne? To je super. Nejsou tu náboje. Aha. No tak mi to dej, ať se ti zbytečně jde na toho ruka. Jako páčidlo to stejně můžeme použít. Jo. No tak,
pojď radši se mnou, kdyby tam náhodou vybafl nějaký zombie, tak ať chcipnem oba. Říkal jsem ti, že zombie jsou vymyšlení. Ale kdo ví, nějaká mrtvola tam přece jednou být může. Jo, jde to mnohem líp, je to lepší. Super, no tak já se jdu, no hele, bys se tam radši podívat ty, já nevím. Já mám něco s matem prostě, že jo. Počkej. Od narození mám problémy s vlastně, je prostě, když jsem... Je tu něco jako deník, počkej na něm. Deník UK, tak dokážeš to přečíst? Počkej, je na něm prach. Moc mě bolí hlava, takže mám rozmazat zrak, nepřečtu to. No tak mi to dej. Já to přečtu. Hele, deník Williama Clafferstona. Tento deník jsem si našel... promiň, já taky vidím, co rozmazaně, na zemi s tuškou, tak jsem se rozhodl, že si v tomhle zapadákově budu psát deník. Třeba ho nikdo najde. Jo, začal jsem ho psát asi 21. čtvrtý, jak nevidět. Takže 21. dubna, no. Nic moc nebylo, jenom jsem slyšel nade mnou výkřik toho skurveného policisty. Modlil jsem se, ať chcípne, ale ten zmrt... Aha, jo, ten zmrt. No, ale doufal jsem marně. No, 22. dubna, to je dneska, ne? Jo, myslím, že jo. No, jsem zjistil, kde je zbrojena. Počkat, to je super, ha! Před mojí celou je klíč a když dojdeš úplně dolů toho zapadákova, tak klíč dej na ro. Hej, nevíš, co to je vůbec ro? Jak mám vědět, co to je ro? Počkej, ro je značka pro hustotu, jenže to je úplná blbost. No, jo, já vím. Já vím, co se stalo. On tady psal ten deník a když psal to ro, tak mu policista voškubal hlavu a nalíz se mne. No tak, ale tak pojď, tak zkusíme ten klíč. A vydá, to nebylo těžký. Fuj, šlápa jsem do té krve. No tak pojď, nikam ho dáme. Hele, ale co to je ro vlastně, já fakt netuším, jako kam ho mám dát tím pájem. Počkej, já se zapřemýšlím, ro. Ro, to bude pravděpodobně nedokončený slovo. Ro. No určitě, asi. Rozbitý kámen, jasně. A super, jo, tady jich je docela hodně. Co jsem? Počkej, běž radši stranou, aby si radši cestalo. Jo, dobrý, nic se nestalo. No tak to je super teda. A tady ještě. Pozor, hele, běž radši dál. Co se stalo? Za tebou se to prostě stěna... Žum! Děkej. Hele, jsem tady, něco tady je. Pojď sem taky. Jo, super, dělej. Cvaklo mě. Tady něco je. Něco tady je. Ani, super. A zbraně, hele, přece jenom měl pravdu, tady je nějaká pistol, vem si i náboje samozřejmě, ne? Jedna bude stačit. Hele, no jo, jedna stačí, máš pravdu, protože že jo, hele, že není tam ještě něco, ne, není tam už nic, tak si dáme si i tak, to můžeme, hele, to je nějaký východ, kdybychom si vzali víc, tak to bychom neunesli, že jo. Jasně. Je to teda hrozně těžký. No je, no ale nedá se nic dělat. Hele, tady byl východ, my jste dali troubové. To jo. No nic. Proč jsem dal asi ten klíč? Hele, co to tady je? Já se... Je tady nějaký vchod tajný. Hele, jdu první, jo, radši. Jo. Vlastně... Ty držíš teďka vlastně to páčidlo, tak ať můžeš vypáčit. No jo, tak hele, radši se drž za mnou. Hele, je tam policista. Já jsem... Poldo, vzdej se! Máme tě v rukou! Hej, počkej. Počkej, zasekl se to. Musíme ho najít. Dělej. Kde je? Nevím. Diamante, ty vole, na to ty nejčas.
Kdo může být? Kdo může být? Hele, já to tady nebudu prohledávat, zalez, pojď radši pryč. Jo, radši utečeme do komáce. Já nechci umřít tady. Tady nás zabije někde ve skýmě a jsme mrtví. Rychle, pojď. Pojď pryč, dělej. Pojď pryč, dělej. Opustíme tohleto, tady už nepatříme. Tady nebudu už ani sekundu. Počkej, bolí mě nos. Hele, zahod tu zbraň, ta zbraň je k ničemu, zahod tu zbraň. Ní se mě za ruku. Jo, dobrý. Super, díky. No tak hele, můžeš bydat u mě doma, je to sice dům na houby, ale aspoň něco. Počkej na mě, prosím. Jo, pojď. Už tě je ta noha aspoň v ní bolí? No, bolí mě trošku míň. No, tak to je jedině dobře, hele. Já otevřu prátka a můžeme tady zůstat. Doufám, že ten pole nám chcípne na mor. Pojď. Pojď. Nahoru. No, ty schody nějak dám. Tady ta nemocnice bude někde tady. Já, tady je nemocnice. Jo, vchod pro zaměstnance. Jo, dobrý, tak půjdu tudy. Teď asi... Ne, v ordinaci 2 určitě nebude. V ordinaci 1 by měl být. Tak já zazvoním. Dobrý den, co si přejete? No tak já v této ordinaci 1 mám kamaráda a chtěl bych se zeptat, jestli je po té operaci v pohodě. No to vám bohužel nemůžu říct, my známe vaše údaje a nevíme, jestli měste nějaký úsil. Ale pane, já fakt, on vám to dokáže po té operaci. Až tam přijdu, tak on vám to normálně dokáže. Já se moc omlouvám, ale prostě s takovými lidmi jako jste by se nemůžu bavit. Pardon, nastavím. Bože. Večeře volá. Zase ty melouny otravný. Už jsem dlouho neviděl našeho mistra policajtka. Ale život on hrozný prostě. Můj jediný a nejlepší kamarád mi umírá v porodnici. Mám u hlavního nepřítele. Bydlím v domě, co vypadá jako útulek pro bezdomovce, 100% rozbitej. Bože, co to mám za život? Tak se jdu dívat ven, co mě to zase čeká. Počkej, to je nějaký frajer, 11 hodin večer. A on tam spravuje do prdle. Co to, tenhle chlapek se mi nelíbí. Hej ty, pekle se vás! Kurva. Kdo to jsi? Kdo jsi? Je to tvoje ta zeď? Dovolí ti někdo není sprejovat? Kdo jsi? To tě nemá zajímat. Počkej, nejsi ty náhodou Polda? Nejsi ty náhodou ten skurvený Polda? No jo, nechci se smířit po těch obtížích. Co ty spory naše a takový, co jsme zažili. Jo, tady ty chceš mír, jo? Stejně za to můžem oba. Tak to si snad, to nemyslíš vážně, že to za to můžem oba. Že vystřelím! S tebou žádný mír nikdy mít nebudu! Čus! Ty vole! Pekle se vás! Ty svině! Bože! Ty vole, já jsem ho nechviděl. Vida. Ráno volá. Máme pěkný den. To je dobře. No tak já se vyjdu na výlet, no. Bože. Ten vandal, doufám, že chcípne. Ty vole, ne. Začalo pršet. Bože. No aspoň, že jsem se trošku prošel. A co pak to tu máme?
nějaká knížka, tak já si ji vezmu a jdu se schovat domů, ať nezmoknu ještě víc, než jsem. No, takže podíváme, co to je za knížku, co nám tady nějaký blok prostě, no, tak co to je. Jo, byli jsme tu, ale nikdo nebyl domů. Dopr, co to... Hej, ale ty polové už mě začínají taky pěkně srát, ty vole. Co to je? Já to, jak mají důkaz, že jsem to byl zrovna já? No ty vole, no to ne, do prdele, ne, ne, ne. No tak co mi zbývá jiný, než to teď zaplatil, ne, nic mě zase zabásnou, no. Ty vole, ne. Ty vole, debilní policista, to mi pěkně rozsral. No, radši si pospíším. Dobrý den, vy jste strážmistr Jerry? O jo, jsem strážmistr Jerry. Vy asi jste ten vandal, co tam nasprejoval něco na tu zeď. Ale pane, já to fakt nebyl. Mám k tomu důkazy, moje kamera to nakamerovala. No, tak vy můžete dát prosím IDčko, abych to mohl zkontrolovat. Ano, tak diktuju, tak se... Tak jo, tak diktuju. Já to mám tady v knižce, já to nosím v peněžnici. 194. Ano. Tečka. Ano. 244. Ano. Dvojtečka. 7. Aha. Tečka. Aha. 557. Podstře. Aha. Děkuji, ty se na to koukne. Ano. Tak já se můžu jít zdal, prosím. Jo, teďko mám otevřu. Abych vám to dosvědčil, že to je pravda. No, já vám říkal, že jsem to nebyl já. No, promiňte, a nevíte, kdo to náhodou byl? No, že jo, asi ho neznáte, je to takovej polda, co ani není policajt, ale prostě je to takovej, prostě takovej, jakože dalo by se říct vandal a vrah. Prostě je takovej prostě nezdvořilej, s prominutím čurák, chápete, ne? Jo. To asi myslíte o slovo Lucernu, on začal tyko strašně řádit, chceme ho taky nějak zabít. Jo? No tak to je super, protože jsem ho dvakrát střelil, no. Jak tam, no. Jak jsem ho objevil, že to tam sprejoval. Máte štěstí, že to byl zrovna Jaroslav Lucerna, jinak bysme vás zatkli. A no tak to je, to mám štěstí, no takže, a nebudete se zlobit, když ho někdo nikdy zabije, prostě? No, to máme taky trochu v plánu, ale nejlépe, aby jsme ho zatkli. No jo, tak děkuju, no, můžu už jít nebo ještě něco? O, můžete jít a znova se omlouvá fakticky, jako, jak se to mělo vědět. A jo, jo, to je v pohodě. Tak nashledanou. Nashledanou. A za co mě vedete do vězení? Za co mě trestáte? Poté, co jste se začali s Lucernou hádat, je město v úplném neklidu. Lidi začali rabovat a protestovat. No tak zavřete jeho, on mě napadl jako první, on si začal. Hele, nech si ty keci. Tak zavřete aspoň jeho, ne? Ten už v base dávno je. Ale mě tam nedávejte, kdyby se on nezačínal. Tak žádné spory mezi námi nejsou a město je v úplném klídku. La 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 la, drž hubu a pohni. Nemáš to celý den. Do jaký celý mám zase jít? Do tý předposlední.
Mazej tam. A s Bohem. Tady máš jídlo. Šetři si ho. Tady máš jídlo. Ale to na nějakou dobu vydrží. Jo, jo, fajn, děkuji. Hej, co se to tam děje? Ty tam sereš nebo co? Ticho buď. Kdo se ty to tam? Co to tam děláš? Hele, buďte teďka v klidu. Jdu se najíst, mám hlad, dám si pizzu. Ty vole, s tou pizzou, to mi nemusel říkat. Hej, kdo jsi ty za tou zdí, co tam děláš? Snažím se zničit dveře a jmenuji se Lucerna. Ty jsi Jaroslav Lucerna, buď trošku stícha, nebo nás tady zbije nějaký bachař. Uklidni se. Ty jsi Lucerna, Jaroslav Lucerna. No? Ty zmrdy, nejradši bych tě zabil. Had taky. A o co se jako snažíš, vole? Zničit dveře, jo? No. Hele, ve zdi mezi náma je nějaká prasklina, ale na to ti seru. Nechceš tu prasklinu zničit? To chceš tam tvrdnout sám? Aspoň budeme silnější a můžeme rozrazit dveře u mě nebo u tebe. A seš si tak jistý, že se můžeme znovu zkamarádit? Ne, zničíme tu zeď, bude to pro nás jedině dobrý. No tak to zkus. Tak jo. Posiloval jsem, takže by to mělo jít. Ale není to těžký. Ale ani lehký. Trošku ti pomůžu. Jo, dobrý. Ještě jednu. No jo, to si vážně ty. Dobrý, v pohodě. No tak... Co je? Nazabij mě. A proč? Nemá cenu žít a stejně jsi mě chtěl zabít už dávno a určitě chceš znova. A proč? Můžeme takhle společně zdrnout z vězení. No určitě nechceš zabít. Stejně zemřít... Já tě nechci zabít. Kdybychom se usmířili a mohli bychom zdrhnout z vězení a mít klidný život, mohli bychom to začít odznova, ne? Tak jo lidi, jsem zpátky, doufám, že jste to nic nevyvedli. No tak mám tě teda zabít, fakt. Jo, stejně by nás znovu zavřeli a tak. No jo. Co? Co to bylo? Tak za tohle, kamaráde, půjdeš na elektrické křeslo. Ale pane, vy to nechápete. Já ne, ale. Cože, vy mě propouštíte, vy jste zlatí. Ne, navál tu zbraň. Tak náno. A pojď za mnou. Vy kam mě to vedete? Uvidíš, bude to takové překvápko. Ano. Jo, dobrý. A kam mě to vedete zase? Uvidíš. Jdi dovnitř. Čau, Jerry. A, čau. Tak jdeme na to? Jo. Ano, co? O co se tady jedná? Neboj se, brzy se to dozvíš. Kam mě to vedete, do nějakého sklepa nebo co? No, něco takového. A co tady mám dělat? Jdi si tam sednout. Křeslo. Na to elektrické křeslo? Ne, nehne mě, vyliš si. No dobře. A to jako mě zabijete? No co asi jinýho. Já a za co? Co vy jste zač?
Myslím, že už můžeš znát pravdu. Já jsem Bertík, Jaroslavův bratr. Plánovali jsme tvou smrt, už když jste se poprvé potkali. A to bylo plán, že mě najdeš v ty jeho skrýči. A ta krev byla jenom umělá. Takže ty jsi zradil? Upřímně, kdo by chtěl být kamarád takového parchanta jako si ty? Ale to ne, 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 nespuštěj to křeslo, já jsem nevinnej. Smaž se v pekle, hajzle. Omlouváme se, ale elektrické křeslo přestalo fungovat. Co to kurva? Nevím, pojď to nahoru spravit. OK. Konečně. Já to zničím, ten pás. Ty vole, tak to je těžší, než jsem si myslel. To je zmrt ten hajzl. Má úplně stejný hlas, tak proč bych mu nevěřil? Rozbít pás a budu volnej, ještě jsem chodil do té posilky. Jo, já jsem volnej! No bezva! Jupi, já jsem na svobodě, hurá! Tak, teď už by to mělo fungovat. To nejspíše. To si děláš v prdel, on rozbil ten pás? Tak od toho frajírka toho bylo dost. Jdeme. My ho najdem. Ano. Podle mě nemám moc kam utíct. Ale ne, do věznice by nešel. Podle mě je ani rád, že se z té věznice dostal. To je asi rozhodné. A kam mohl jít? Ne, nějaký auto, jdem se tam kouknout. Jo, pravda. Doufám, že mi v tomhle autě nenajdu, je to docela skrytá. Hele, je to jasný, že bude v tom autě. Místo domu má novou budovu, takže nemá kam jít. Ano. Nechte mě na pokoji, palce do Indie, odkud jste přišli, dělejte. Ne, nechci vás už ani vidět. Ani... Živýho mě nedostanete. Tady, zřela, nedostanete mě. Hele, frajerku, není to ironie. Tam, kde jsi mě poprvé potkal, mě i naposledy uvidíš. Zdej se, nemá žádnou šanci. Pokud nám i hned neřekneš, kde jsi, bude to ještě horší. Posadíme tě na elektrické křeslo, když se smažit do té doby, dokud tam neumřeš. Tam si se to řekl. Teď ho najdeme. Musí tu někde... Ano. Korva, já to hejle vůbec nemůžu najít. Ty vole, že jsme taky ještě vůbec jsi neprohdali. Ty se netka zdáš jako nějaký kripl. Ale bože, co zas je? Tady prezident. Dobrý den, pane prezidente, co si přejete? Přestaňte už honit toho týpka. Ty vole, ale vždyť víš, jaká je to sranda? Promiňte pane, moc omlouvám. Přestaňte ho už honit. Dobrá tedy. Takže platí? Platí, ale můžeš mi to pro jistotu zopakovat. Jasně, takže vloupeme se do domu prezidenta a tam ho pak zabijeme, bude to takový atentát.
Aha, chápu. Menšina teta. Tak jdem. A, vydal. Pojď dál, chlapče. Dobrý den. Ahoj, tak co potřebuješ, hochu? Chci vám jenom říct, že jsme ho společně s Albertem přestali honit. Tak to je dobře. A ještě něco? Rychle se stavím spoč, jinak si dáš pár střelných rán do hřicha. A to určitě ty tady vykrvácíš. To už na mě? Na koho jiného, ty debile. Hou! Hej, nech ho bejt! Nech ho bejt! Děkuji, zachránil jsi mi život. Ale ráno se stalo, a co s ním teď uděláme i společně s Albertem? Jsem vás tady odposlouchával, ten hovor. Dáme je na elektrické křeslo. Jo, to jim bude patřit hajzlům jednou. Takže vy na toho Alberta pošlete armádu, jo, armáda ho najde, ne? No, tak jo, no. To jsi ty? Já nevím, koho myslíte, ale vy jste asi pan prezident. Dobrý den, pane prezidente. Jak se ano, máte? Ano, ty jsi ten, kdo mi zachránil život, že jo? Jo, jsem to já. Tak pojď se mnou. Ano. Za to, že jsi mi zachránil život, ti dávám tento dům a odznak pravého hrdiny. Je. Moc děkuju. Rádo se stalo. Klidně bych pro vás zachránil 1000 takových životů, protože vy jste tak milý pán. A každopádně jsou vlastně ti dva na tom elektrickém křesle? Jo. No tak to je dobře, takže děkuju moc. Naschle. Za nic. Naschle.